Vážení zákazníci. Ozval se mužský hlas v rozhlase. Prosíme, okamžitě se přesuňte do zadní části obchodu. Do zadní části obchodu? Zašeptala jsem Danielovi. Nemyslí náhodou přední část obchodu? Abychom zaplatili za naše věci a odešli? Bylo 20:50, tedy 10 minut do zavírací doby. Vzali jsme naše dvě děti na tento noční výlet do Walmartu v naději, že spálí trochu energie. Ale namísto toho se jen vztekali kvůli novým kostkám Lego a Hot Wheels. Byla to katastrofa. Ale ta pravá katastrofa zřejmě teprve začínala. Prosíme, okamžitě se přesuňte do zadní části obchodu. Tohle není cvičení. Rozhlédla jsem se kolem. Ale ostatní nakupující byli stejně zmatení jako já. Jedna starší paní se podívala ke stropu a škrábala se na tváři. Co to za kraj je? Zeptala se tmavovlasá žena svého přítele, který tlačil vozík plný zahradnických potřeb. Co pak jste to neslyšeli? Řekl starší muž a sklonil se nad vozíkem s balenou vodou a konzervami. Blíží se k nám tornádo. Tornádo? Venku rozhodně bouřilo. Dokonce jsem viděla, jak se od východu valí černé mraky. Ale nevypadalo to, kdo ví, jak zle. Nezůstávejte venku. Opakuji. Nezůstávejte na otevřeném prostranství. Nastala chvíle ticha. Pak se ozvala exploze, jak se všichni začali mobilizovat. Vozíky se valily prodejnou. Ozývaly se panické hlasy. Nohy pleskaly o podlahu. Ne. Tohle se přece nemůže stát. Spěchala jsem uličkou zračkami. Takra jsem držela v náručí. Daniel a Jackson mě následovali. Třikrát jsme se klikatě otočili. A pak jsme byli v oddělení elektroniky. Podívala jsem se na televize na stěnách. Představila jsem si nás čtyři, jak se pod nimi tísníme. Držte se prosím dál od oken a dveří. Nepokoušejte se prosím opustit obchod. Myslíš, že je to tady bezpečné? Daniel zavrtěl hlavou. Velké otevřené prostory nejsou vůbec dobré. Půjdu se podívat dozadu, jestli tam není odpočívárna nebo něco takového. Ty zůstaň tady s dětmi, ano? Přikývla jsem. Roztřesenýma rukama jsem se posadila na zem mezi dvě police s videorami. Tucker mi v náručí cucal láhev, zatímco Jackson se začal lehce chichotat. Maminko, zasáhne obchod tornádo? Všechno bude okolo lítat opravdu rychle? Zeptal se s velkým hloupým úsměvem na tváři. Já nevím. Tornádo. Skutečné tornádo, jaké vídáte ve filmech, které se řídí naším městem. Bylo to tak nepochopitelné. Byli jsme rodilí New Yorkčané, kteří se teprve před půl rokem přestěhovali sem na venkov. Nikdy v životě jsme nezažili tornádo. Daniel se rozběhl zpátky na dohled. Všechny dveře tady jsou zamčené, řekl, když se k nám připojil. Ale poslouchej, naštěstí bydlíme v relativně velkém městě. Šance, že to zasáhne tenhle Walmart, je... Myslím, že budeme v pořádku. Nikdy jsem nás sem neměla brát. To si nemohla vědět. Nikdo z nás to nevěděl. Objal mě okolo ramen. Měli nás varovat. Třeba nějaké nouzové upozornění na telefonech. Nebo mohli použít místní sirénu. Cokoliv. Hlas nad našimi hlavami se znovu rozezněl. Nezůstávejte prosím venku. Schovejte se. Tohle se týká i bezpečnostních kamer. Prosím, přesuňte se na místo, které není viditelné pro žádné kamery. Zamračila jsem se. Co mají kamery společného s tornády? V žaludku se mi objevil nepříjemný pocit. Podívala jsem se nahoru a uviděla několik černých koulí, které visely ze stropu.
museli skrývat kamery uvnitř. Asi bychom je měli poslechnout. Zmizet jim z dohledu. Zašeptala jsem. Popadla jsem Jacksona za ruku. Daniel zvedl takra a vyběhli jsme do prostřední uličky. Na obchod byl strašidelný pohled. Opuštěné nákupní vozíky. Pokřivené v uličce plné všeho možného od koláčů přes baterie až po rostliny. Po obchodě se ozývaly kroky neviditelných lidí, kteří se snažili najít si nový úkryt. Vyhnuli jsme se nákupnímu vozíku plnému limonád. Proběhli jsme kuchyňskými potřebami a pak se zastavili v uličce s velikonočními dekoracemi. Jistě, v centrální chodbě byla sice kamera, ale dokud jsme se drželi uprostřed velikonoční uličky, museli jsme být neviditelní. Všichni čtyři jsme se překrčili na podlaze vedle dementně vypadajících velikonočních zajíčků. Mám hlad, zakňučil Jackson. Pšt, mami. Popadla jsem sáček s barevnými čokoládovými vajíčky a roztrhla ho. Tady máš. Sladkosti, dej si. Jsi spokojený. Zašeptala jsem a strčila mu je do rukou. Pak už jsem se jen opřela o kovové police a snažila se vydýchat. Neměla jsem však dlouhý čas na odpočinek. Nad hlavou se ozvalo mechanické kvílení. A pak se z reproduktorů ozval ten nám známý hlas. Nepřibližujte se prosím k uličkám s jídlem. Pokud už nějaké jídlo máte u sebe, nechte ho a přesuňte se do nového ukrytu. Pokud máte nějakou otevřenou ránu, zakrýte ji prosím oblečením. Co to do prdele znamená? To nemělo nic společného s nebezpečím tornáda. Měli bychom se dát na útěk, zašeptal mi Daniel a začal pomalu vstávat. Ale vždyť to tornádo. Nemyslím si, že je to tornádo. Poslouchej. Slyšíš snad nějaký vítr? Zaposlouchala jsem se. Ale slyšela jsem jen ticho. Žádné kvílení větru. Žádné otřesy země. Žádné projektily řínčící o plechovou střechu. Možná se to ještě blíží. Vím, že to, co říkají, nedává smysl, ale jít ven. Pojď, musíme se odsud dostat a okamžitě. Daniel chytil Jacksona za ruku, když držel takra v náručí. Odcházíme. Danieli, tohle není dobrý nápad. Zašeptala jsem směrem k němu. Ale další slova z interkomu změnili můj názor. Zaujměte prosím plnou pohodu. Ruce si položte za hlavu. Zavřete oči a za žádnou cenu je neotevírejte. Možná máš pravdu. To by stačilo, jdeme. Dali jsme se do sprintu a běželi centrální uličkou. Kamery ať jdou třeba k čertu. Před námi se objevily vstupní dveře. Malý černý obdélník rýsující se v dáli. A jak jsme se blížili, uviděla jsem, že Daniel měl přece jen pravdu. Na hranici parkoviště pod pouliční lampou stál strom. Ani se nepohnul. Pokračovali jsme v běhu. Proběhli jsme kolem prostoru s oblečením. Kolem občerstvení seřazeného u pokladen. Běžela jsem k posuvným skleněným dveřím tak rychle, jak mi nohy stačily. Už tam skoro jsme. Už tam skoro. Skoro. Dveře se samozřejmě neotevřely. Ne. Daniel udeřil do dveří. Ty pod ránou zarachotily. Pokusila jsem se vmáčknout prsty do mezery mezi nimi, abych se je pokusila od sebe odtrhnout. Ani se nepohnuli. Oni nás tu zamkli. Chtěl bych jít domů, řekl Jackson. Takr se taky začal vztekat. Vydával tiché zvuky, jako by se chystal začít naplno kvílet. Otočila jsem se. A v tu chvíli jsem ho uviděla. Byl to zaměstnanec Walmartu. Seděl na zemi. Na konci jedné z uliček. Obrácený směrem od nás.
Na sobě měl známou modrou vestu se zlatou hvězdičkou. Hej, pusťte nás ven. Neodpověděl. Slyšel jste mě? Je mi jedno, jestli je tam venku nějaký tornádo. Okamžitě odemkněte dveře a pusťte nás ven. Opět neodpověděl. Ale v tom tichu jsem něco zaslechla. Mokrý, mlaskavý zvuk. Zírala jsem na muže, mírně skrbeného, stále otočeného směrem ode mě. Jedl snad něco? Reproduktor nad naší hlavou opět ožil. Prosím, pozor, důležité upozornění. Nemluvte se zaměstnanci Walmartu. Stůhla mi krev v žilách. Mlaskavý zvuk ustal. A pak se muž začal pomalu zvedat. Položil dlaně na pásový dopravník a vytlačil se směrem nahoru. A já jsem uviděla, že je potřísněný krví. Ucouvla jsem. Ale nohy jsem přitom měla, jako bych se pohybovala v kádi s medem. Ne. Prsty se mi sevřely okolo paže a škubly se mnou. No tak jdeme odsud, vykřikl Daniel. Rozběhla jsem se za ním hlouběji do obchodu. Tucker se na mě díval přes rameno. A Jackson běžel tak rychle, jak moje malé nožičky stačily. Uvědomovala jsem si, že se za mnou ozývají podivné zvuky. Ale neodvažovala jsem se ohlédnout. Daniel vběhl do prostoru s oblečením. A já se kymácela a vyhýbala se kulatým regálům z tričky. Dřevěným stojenům s dětským oblečením. Smykem se zastavil a přikrčil se v prostoru šatny. Tady, schovejte se, zašeptal a ukázal na jednu z kabinek. Nahrnuli jsme se dovnitř a zamkli za sebou dveře. Tati, začal Jackson. Poslouchej mě pozorně, řekl a přikrčil se na jeho úroveň. Musíš být naprosto potichu. Nemluv, nevydej ze sebe ani hlásku. Jackson se na mě podíval, pak zpátky na Daniela. Přikývl a posadil se na podlahu. Zkusím zavolat na tísňovou linku, zašeptal Daniel. Přenesl tak ke mně a vytáhl telefon. Poklepal na displej a pak se zamračil. Cože? Není tady žádná služba. Ozvala se rána. Popadla jsem Jacksona a otáhla ho od dveří. Všichni čtyři jsme se krčili v rohu. Zadržovala jsem přitom dech. Pod škvírou pod dveřmi šatny byly tam mužské nohy v černých botách. Pomalu udělali krok vpřed. Hlouběji do šaten. Ne. Nehýbejte se, zašeptala jsem. Muž udělal další krok. Nikdo ani hlásku. Nehýbejte se. Tucker vydal tichý výkřik. Muž se zastavil. Jeho nohy se otočily. Přímo naším směrem. Ne. Tucker vydal další výkřik. Tentokrát byl hlasitější. Nechty se mi zarali do Danielovy ruky. Objevila se ruka. Pomalu se přitiskla k podlaze. Potřísněná krví. A pak se objevila jeho kolena. Snažil se k nám podlézt. Pak se objevilo jeho břicho. Modrá vesta z Walmartu. Jak spouštěl své tělo k podlaze. Pak strčil ruku pod mezeru a poslepu jí začal šmátrat po podlaze. Snad jako by nás cítil. My tady umřeme. A pak sklonil hlavu. Jeho tvář. Bože, z jeho tváří bylo něco strašně špatně. Usmál se na nás neskutečně širokým úsměvem a ukázal přitom zakrvácené zuby. Jeho kůže byla tak bledá, téměř modrá. A jeho oči byly mlečně bílé,
bez zorniček a duhovek. Otevřela jsem ústa, abych vykřikla. Pozor, zákazníci. Prosím, vydejte se do přední části obchodu. Ukončete svoje nákupy. Za chviličku zavíráme. Cože? A pak, než jsem stačila zareagovat, něco neviditelného trhlo s mužem z dohledu. Následoval podivný táhlý zvuk, jako by někdo táhl jeho tělo ven z prostoru šatny. Zírala jsem na dveře a třásla se, zatímco mi v uších zněl takrv křik. Ale on se nevrátil. A během 10 minut se vrátil obvyklý ruch Walmartu. Hlasy, kroky, kolečka nákupních vozíků se kutálela po podlaze. Roztřeseně se konečně vstala a odemkla dveře. Obchod teď vypadal úplně normálně. Lidé stáli u pokladen ve frontě. Jiní skládali zboží na pás. Zaměstnanci skenovali zboží. Tiskli lidem účtenky. Lidé se blížili ke skleněným dveřím. A když přišli blíž, otevřeli se a pak zavřeli. Když jsme pomalu kráčeli k východu, zahlédla jsem toho staršího muže, který nás předtím varoval před tornádem. Co to jako bylo? Zeptala jsem se a nedokázala jsem zabránit tomu, aby se mi třásl hlas. Pokrčil přitom rameny. Myslím, že to tornádo nás minulo. To je zázrak, co? Usmál se na nás a zmizel za skleněnými dveřmi do noci.